Základní pomůcky při křížovém roztěru. Petriho misky s agarem. Bakteriologické kličky. A plastové sterilní kličky. Lihový kahán. A kultura bakterií. Postup křížového roztěru. Nejdříve si vypálíme bakteriologickou kličku. Plamení. A nabereme suspenzi vzorku nebo kultury, kterou potřebujeme izolovat. V našem případě ze štítného agaru. Otevřeme Petriho misku a krouživým pohybem děláme oválný ve tvaru, kterému říkáme inokulum. Opět vypálíme bakteriologickou kličku. Po vypálení kličky opět otevřeme Petriho misku a z inokula roztíráme sérii čár po obvodu misky. Opět vypálíme bakteriologickou kličku. Opět otevřeme Petriho misku a provedeme druhou sérii čar. Zase vypálíme bakteriologickou kličku a ukončíme takzvaným hátkem. Nakonec opět bakteriologickou kličku vypálíme. Princip křížového roztěru spočívá v postupném vyřaďování původní husté kultury tak, aby na konci vyrůstaly na tuhé médiu jednotlivé kolonie buněk. Na agaru roztíráme stále menší a menší množství buněk. V místě tzv. Hádku již vyrůstají jednotlivé kolonie, u kterých lze hodnotit například charakteristický profil, tvar, barvu, okraje a podobně. Tato metoda se používá v případě směšných kultur s cílem je získat čisté kultury. Na očkované půdy vložíme do sterilizátoru